Ahoj, dneska nás čeká díl o ranní péči o pleť. Takže já si tady nasadím členku. Tak, a jdeme. Každé ráno a večer by se pleť měla vyčistit, namazat, ráno si dát nějakou ochranu, takže make-up nebo CC krém, něco takového. A večer se samozřejmě ta ochrana nedává, tam se dává noční krém. A ráno i večer určitě oční krém. Ale péči o oči jsem ukazovala v minulém videu, takže tu já dneska provedu mimo záznam. Jdeme na to. Budu používat 4 v jednom 3D Mary Kay čistící krém. Jako první si musím opláchnout obličej, musí se to dávat na mokrý. Tak, mám namočeno. Vymačknu trošku, asi takhle, toho čistícího krému. A mydlím. Nadal se to všude, kromě očí. A kromě rtů. Až k uším, kdybych byla v koupelně, tak si to dám až na krk. Tak, rozmydleno mám, trochu si opláchnu ruce. A protože to čištění chci podpořit, tak si na to vezmu kartáček, sonický kartáček na čištění pleti. A takhle se povrčím. Ten kartáček je namočený, strašně rychle se chvěje a tím chvěním vytřepává z pleti čurbes. Doporučuji zdržet se na místech, kde se vám ucpávají pory. Ten kartáček se chvěje sám minutu, což je i doba, po kterou byste tu péči měli dělat, pak se sám vypne. Má několik rychlostí, takhle se třese ještě rychleji a já si to dám i na krk. Ať mě to hezky pomasíruje. Je to super. Já mám hodně citlivý tváře, takže tam si to moc nedávám. Aby se mi tam pak nezačal dělat ekzém a suchý místa. Tak já mám pocit, že už je to dost, je to méně než minuta a akorát se to vyplo, takže dobrý. Kartáček potom umyju, vydezinfikuju. Teď mám vyčištěnou pleť a když chcete mít správně vyčištěnou pleť, tak ji musíte potom umýt. Takže všechny takové ty pleťové vody a micelárky a tyhle ty legrace, ty nefungují tak dobře, protože se neumejou. Musíte to smýt. Teď na to mám takový lavórek, jinak to samozřejmě dělám v koupelně, v umyvadle. Utřela jsem, mám vyčištěno. Možná se ptáte, proč si čistit pleť ráno, když přece jsem čistá, jsem spala, ne, probudím se, hotovo. Ona pleť má biorytmus trošku jiný než my. Pleť se probouzí v noci, večer, kolem 9. 10. večer se probudí. Řekne si, tak co, vyčistili jste mě, namazali jste mě, a když jo, tak je spokojená. A když ne, tak trochu jako trpí. No a mezi 3. a 4. ranní začne vylučovat spodiny. Lidská pleť je největší vylučovací a dýchací orgán těla. A hodně to jde pórama a nejvíc pórů máme na obličeji. Někdo má i hodně pórů na zádech a na dekoltu. Tak, co jsem to teď udělala? Já jsem si tam dala tonikum, neboli pleťovou vodu. Tohle to speciálně stahuje pory a je to hydratační a voní to po rozmarínu. Je to boží věc. A tonikum proti všemu očekávání není na došmudlání špíny. Není to na to, abyste to dali na vatičku a nějak tam došmudlávali make-up. Make-up by měl večer sundat úplně v pohodě ten první krém čistící. Co jste si ho umyli a dodrbali kartáčkem. Tonikum stáhne pory a připraví tu pleť na další hydrataci. Dávám si ho trochu do ruky a takhle se pošplíchám jako muži, když si dávají vodu po holení. Ta pleť se musí do 2 minut namazat po tom, co se vyčistí. Takže žádný otálení, mažu to tam jedno za druhým.
Teď si dám sérum na rozjasnění pleti. Mimo s holkama z Mary Kay říkáme fazolka, protože obsahuje extrakt z bílé fazole, kromě jiných látek, který efektivně bílí a rozjasňuje. Pleť je proti pigmentovým skvrnám. Já jsem po porodu obou dětí, tady měla vylezlou kluce a velkou pigmentovou skvrnu a ta mi krásně pomizela. Když trpíte na pigmentový skvrny nebo chcete prostě projasnit tu pleť, tak je taky důležitý nelézt moc na sluníčko a když už na to sluníčko lezete, tak používat UV faktor 30. Já ho používám každý den, a to i v karanténě, i mimo karanténu. Teď vám teda asi úplně spálení od slunce nehrozí, protože nechodíme moc ven. Ale i tak, ten denní krém s UV faktorem má v sobě taky totiž rozjasňující složky, takže ta pleť vypadá jasnější, trošku víc odráží světlo. No a ještě je tam ochrana, ta UV. A je to samozřejmě proti stárnutí celý. Chceme být forever young and beautiful. Na věky krásné a mladé. Tam, kde nosíte pravidelně roušku a kde se vám dotýká obličeje, tak možná cítíte, že je ta pleť podrážděná. Tak já si tam teďko dám extra zvláčňující noční krém, přestože se jmenuje noční. Tak to je fuk, to je jenom název. A dám si ho na ty místa, kde mě to nejvíc rozčiluje. Někomu z vás se tam můžou třeba dělat beďary, tak si tam dávejte krémík z řady proti akné, taky máme, nebo clear proof, nebo si tam dejte černou masku, aby vám to vyčistila, anebo něco na sklidnění. Ale právě tenhle ten extra zvláštnující noční krém, to krásně ještě zafixuje tam tu hydrataci a krásně to zjemní. On má v sobě vosk, parafín a ještě něco zdravýho, vazelínu. Jo. No a protože make-up nebo ochrana pleti je součástí péče o pleť, tak já si dneska dám CC krém, dám si ho tady s tou houbičkou. Ta houbička je namočená ve vodě, před tím, než jsme začali, tak jsem si ji namočila a pořádně vyždímala. Možná, že vidíte, že z ní ještě teď něco teče. Tak, fajn. Na ní dám, takhle vymačknu trochu toho CC krému a jedu. Je to úžasně osvěžující, jak je to právě ta houbička mokrá. Krásně se to pravidelně rozetře, sjednotí mi to pleť a vlastně co ten make-up nebo CC krém taky dělá, on chrání pory, aby se do nich nedostával prach. Většina problémů z toho, že máte černé tečky, černé pory, pramení z toho, že ta pleť je málo vyčištěná, buď ji čistíte jenom večer, nebo ji nečistíte vůbec, nebo ji čistíme nějakým přípravkem, který k tomu není vhodný. A potom to způsobuje to, že nenosíme dost pravidelně make-up, protože ten make-up, to je tričko na obličej, on nám to ten obličej oblékne a nemůže se k nám pak dostat prach, smog, cigaretový kovuř, já nevím, co všechno dalšího, co tam dělá tu černou barvu. Tak, oči udělám mimo záběr, ten máme na videu předtím. Zrekapitulujeme si to. Vyčistila jsem přípravkem 4 v 1, použila jsem k tomu kartáček, který mi tu pleť ještě osvěžil. Namastíroval. Pak jsem použila tonikum, který jsem ale nedávala na tampónek, ale do dlaně, který mi tu pleť stáhnul mi pory a připravil pleť na hydrataci. Pak jsem si dala sérum proti pigmentovým skvrnám a neb fazolku bílou, který mi to tam mi řekl pigmentům, ať se rozlezou a nezvukujou. Pak jsem se namazala krémem proti stárnutí z rady Timewise 3D. A zakončila jsem to dneska CC krémem Very Light a houbičkou, která je mokrá, teď ji budu vyprat, kartáček budu taky vyprat. Krásný den!